páni. Ale tohle nejsou lidi, to jsou zvířata. Kalifornský kabrňáci, kámo. Úplná plážová pazba. Já tak rád trsám, já tak rád trsám, ty tak rád. Já tak rád trsám, já tak rád trsám, já tak rád trsám, ty tak rád. Já tak rád trsám, ty tak rád trsáš, on tak rád trsá. My chceme všem holkám z celého světa. Váš král Jelimán to říká na rovinu. Miluju všechny holky, který se pořádně hejbají. Když už se někdo hejbe, tak ať je sličný a sladký jako já. Aha. Co je tohle za zoo? Viděl jsem 26 bezostyšných porušení hygieny. Já tuhle zahradu miluju, je tady parádní prča. 27. Žena fyzicky fit, fyzikálně fit, psychicky, atomicky a politicky fit, žena fyzicky fit, fyzikálně fit, psychicky... Chce to bramburky a buráky. Počkat, kde je Alex? Co se s ním stalo? Šel hned za námi, nebo snad nešel? Nevím, kde se courá, přijde o perfektní pas.